Pavle, už jsme se bavili o tom, že asi nejbezpečnější způsob, jak přenášet velké množství dat, je přes nějaké cloudové úložiště, které máme pod kontrolou. Ale hodně z nás ještě pořád používá takovéhle flešky, přenosné disky nebo prostě nějaké další externí paměťová média. Tak jak je to s tou fleškou nebo s nějakým externím diskem? Co můžu udělat pro to, abych nepřišel o data, když ho třeba někde zapomenu nebo ztratím? Co se týče těch flešek, tak je to takové ošemetné. Fleška je malé zařízení, které se velmi snadno ztratí. A pokud na ní nahrajete nějaké citlivé údaje z vašeho domácího, firmního nebo školního počítače a tu flešku pak někde ztratíte, tak je to velký průšvih. Nehledě na to, kdyby tam byly třeba osobní údaje vašich klientů nebo zákazníků nebo něco podobného. To je pak vlastně incident, který by se teoreticky měl i hlásit vlastně na ten úřad pro ochranu osobních údajů. Takže je dobrá praxe ty flešky šifrovat. My už jsme se v jednom z minulých témat bavili o šifrování pevných disků a je dobré si říct, že i flešky jde zašifrovat, buď jako celý disk, anebo ty jednotlivé soubory na nich. Takže určitě je dobré používat nějaký šifrovací nástroj. Ve Windows máme například vestavený BitLocker, nebo jsou dostupné i nástroje zdarma, jako třeba Veracrypt nebo další, které umožňují buď celý disk, anebo jednotlivé soubory zašifrovat. Jak to teda třeba v těch Windows udělám? Tak dobře, mám nějakou třeba školní flešku a teď, abych byl klidnější, tak si chci zašifrovat. Musím k tomu být nějaký administrátor nebo musím si něco instalovat do těch Windows? Ne, nemusíte na to být administrátor, pokud máte Windowsy Pro, v takové té edici Pro, tak je tam vestavený nástroj Windows BitLocker, pokud to máte, nebo pokud to respektive nemáte zakázané, ve výchozím stavu není, tak si můžete tu flešku jako takovou celou zašifrovat. Můžeme si to klidně i názorně ukázat. Dobře, takže strčím tam flešku. To šifrování znamená, že přijdu o to, co tam je uložené, anebo to nějakým způsobem probíhá jako transparentně? Přijdu o ty data? Určitě je teda dobré říct, že o ty data nepřijdete, že ten šifrovací proces je takový, že se zašifruje ten disk, i když tam nějaké data jsou, takže to problém není. Tak jo, takže já jsem si flešku připojil, tady vidíme, a teď, protože mám Windows Professional, což je případ asi většiny škol, takže na těch školních strojích to takhle bude fungovat, tak si tady zvolím zapnout nástroj BitLocker. Kliknete na tu flešku pravým tlačítkem. A teď mám možnost si nastavit, jestli chci odemknout pomocí hesla nebo pomocí čipové karty. Tak to je proto, že ten můj notebook má čtečku, ale asi nejpraktičtější je v tomhle případě zvolit nějaké heslo. Určitě, buď se tam dává heslo, nebo je možné tam zadat i PIN, takže co je pro vás pohodlnější, co se vám bude lépe psát, protože pokud tu čtečku používáte často, nastavte si něco, co bude napsat rychle. Má to tam vystavené nějaké mechanismy, takže to heslo by mělo být tuším minimálně 6 nebo 8 místné. Potom další věc je, že mě to teda vyzve k tomu, abych si někam uložil takzvaný obnovovací klíč. Co to je, prosím tě? No, je to proto, kdyby si zapomněl to heslo. Takže pokud zapomenete heslo k té zašifrované flešce, už by se k těm datům nikdy nedostali. A aby se tato možnost eliminovala, tak si uložíte bezpečnostní klíč, což je malý soubor, který si stáhnete buď na jiný disk, nebo si ho odzálohujete například do svého cloudového úložiště. Takže je to vlastně nějaký souborek, který stačí někam uložit. Ideálně, nebo takhle, ono to nechce, abyste ho ukládali na to samé médium, které šifrujete, takže ho musíte uložit na nějaký jiný disk. Následně potom doporučuji zazálohovat právě na ten cloud nebo jiné médium, které máte v bezpečí a nikam ho nepřenášíte. A potom už si můžu vybrat, jestli chci zašifrovat využité místo na disku, anebo celou jednotku. Tady myslím, že stačí klidně dát jenom zašifrovat využité místo. A pak už to odklikáme a je to hotové. Ano. Záleží na tom, jak je ten disk velký, podle toho se to bude rychle šifrovat. Tato fleška byla prázdná, nejsou tam žádná data, takže šifrování bylo velmi rychlé. Tak a teď jak to vypadá, když takovouhle flešku přinesu třeba do školy nebo na jiný počítač, nebo klidně i na ten svůj a připojím ji k počítači. Tady vidíme, že mě to vyzve, že ta fleška jakoby je neviditelná vlastně pro ten počítač. Vím, že tam je nějaká připojená, ale je tam takový symbol zámečku a musím teprve zadat ten kód. Následně po úspěšném ověření se ten disk teprve fyzicky připojí.
a můžu pracovat tak, jako by to byla úplně obyčejná nezašifrovaná fleška. Takže opravdu je to velice jednoduché, nemusíme se toho bát.